Prvního dílu, vítejte u prvního dílu, hledá se Jurda Čurda, jsme ve Stokách. Bojujeme o svůj život. Dlouhý to je, prdele. Má to vůbec konec? Jsou backrooms. To tady začíná, to tam nikdy bude končit. No ale kde to třeba jako nebo to nemusí končit a bude to tohle, bude východ i začátek. Se bojím, že tady reálně chci Není třeba. cesty zpátky. Počkej, potřebuji rukavici. Já se tady reálně třeba chcípnu, jako. Jo, prostě začne tsunami a jsme utopení. Ne, ale to se teďka reálně vemte, že když Začne pršet a... začne chcát, jo. A teď jsme v prdele, prostě pokud začne chcát. A do prdele! Nejlepší lidi, jako se kterýma tady můžít. Počkej, Jo. já mám ještě jednu čárku signálu, takže já se jdu podívat. Hej, imagine, že prostě ale umřeme, oni nás budou hledat a najdou nás tady prostě jako ze všech míst, jako nás... Majda. Kurva, Majdo, drž hůl, nezajímáš mě. Lucie Peštálová. Taky ne. Ale cokoliv pro Jurdu Čurdu musíme ho najít. Ale podívejte se, chcát, Jurda Čurda je Ale to je evil. fakt z roku 2000 třeba. chcát by nemělo. No, Paráda. No tohle prostě stav za 50 minut. Prostě chcát by nemělo. Ale už jsme na tom tak špatně, že věříme i předpovědi Nebo co, když tam prostě jako nějaká čistička odpadních vod a on nás to smete, jako prostě do... Ne, my jsme zrovna když koukali s Pavlem na nějaký ty Scary Science Iceberg a tam bylo takový to, víš, jak je na mostu, jak vede na 9. května, takový ten jako takový hodně velký ten proud, jako. jo. Tak tomu se říká prostě drowning machine, tomuhle mechanismu, protože z toho nejde utíct, protože se prostě točíš a prostě nejde to odtrhnout, co když tam něco takového, co když to vede do toho? Nevíš, dokud neskusíš. Jo, jdeme. Ty možná... Jako nečekám, že bychom tady našli jako šachové figurky. Type zasranej, kámo. Já nevím. Já jsem si... Ty taky! Není to na to, ale se Pro ty taky! Jako... No, Kostov, kámo, Stoky. Tohle je tak strašně epický. Já se bojím, já mám angst reálně o svůj život. Tyž se. Já se bojím. Je to olej moment. Guys, olej moment zachycen na Jestli to unikový východy nebo jako what? To jsou takové ty antikoule, které se používají na protestech, ne? Teď v Americe. Ne, to je Uříšek. Já ty koule na protestech, ne, je to oříšek. Tam bude, jak se to víte na hlavu, to je. Tady to moc dám jako... Tohle je tak strašně epický. Vrátíme se do toho plánu a budeme se přinášet. Ty se chceš tahat skládou. No, dobrý, dobrý. A tady možná to spíš nějaké větší šance zabození, než? Prdele mě to dobrý. Já jsem potřebuji finanční kajíčky. Teď jsem měla záběr na Oliverova odhalená záda prostě. Ne, ty se babaty. Resident Evil. Ne, ale fakt. Já jsem mluvila, že to nedělala. Ale aspoň tady jako byli lidé. Jo. No, nebezpečný se to stává, když právě už přestáváš jako vidět grafity. No jo. Promiň. Proč Oliver tahá klád? Ne, kam aspoň budeš mít vzpomínky prostě na kde je Jurda Čurda group chat. Nebudu mít vzpomínky žádné, protože to se poslední minutky mého života.
Cože? Oh my god. Bratři a sestry. Junáš. A jo? A jo, Jurda a Junáš. No. This shit is so epic. Nechtěla úplně. Co dokumentuje? To nebaví ani hovno, ale... No. To se usměje. Protože to máš božský kříž. Ale to máš jakoby satanistů. Znovu jednou, že? To je ti to křesťanský satanista, nebo satanistický křesťan. No ne, křesťanský satanista, kdo musíš jít dolů. A má tady ještě sestry. A není ten satanistický znak náhodou jako naopak, ta hvězda? To buď je židovská hvězda, výdášná hvězda, anebo to je satanismus, protože vyvoláváš toho... Ten pentagram. Ok. Ale pentagram je jenom v kroužku. WTF list, tady teče, to je děsivý, tamhle. Ještě Na škále od 1 do 10, jak velký angst máte? 11. Kamo, takhle budeme vyprávět našim dětem, že takhle jsme chodili do školy. Jo. Dělali jsme stokou, kde jsme neudělali konec. To bude zajímavo stříhat tohle. Nebudem stříhat. My skurvený. Na jaké straně způsobí ale do dalekého horizontu? Proč to chlupatý? Jsme kukt, kámo. Ty jo, to je nádhera. Tam byl určitě přilepený nějaký mumifikovaný člověk a rozložil se. A prostě je to takhle. Na velikosti nezáleží, že jo? Chceme jít dál? Jo, plus. Ne, to já nevím. Furt jsme nenašli Jurdu Čurdu, takže jako... Myslíš si, že vůbec jsme tady? Ne. Já jsem taky tam nebyl připravený. Tady už není chodník, ale guys, já nechci jenom vodu. Je to velmi jednoduché. Musíte věřit. Do prdele, Hej, třeba aspoň onemocníš a nebudeš muset zítra do školy. Mám zabije se Au. Ale že musíme být připojen k tomu myšlení, že to dál dobré po okresu. Já mám zkušenost. WTF. No ne, někdo tam dá, já to svoje nápadá. Tam se zabiju. Jdeme zpátky. Ne, já tohle začínám poprvé. Já nemůžu jít. A tě tam bude tam, já si jdu do tebe. Nechci chodit ven už psychopata, prostě. Imagine, že jsi prostě ve válce a Pavel je jakože smutná kámo žena, teďka doma čeká na tebe. Nevím, co čutáluje v té oči. Teďka řeší spíš jako jestli dá go. Aha. A z se tady myslím, že bez toho karbona Pennywise. Kámo, ten fakt, že jako už když se podíváš dozadu, že tam nic není, je scary. Do prdele! Jak je to malý děcko z té reportáže. Do prdele! Zpátky! Hej, imagine, že lidstvo vymře a pak přijdou mimozemšťani a tohle video bude jediný důkaz lidstva prostě. To bylo scary. Vůbec všichni vítejte v první epizodu, dávají. 6-7. Aspoň stále nepředstavují grafity. Jo. Ale ty čísla zmenšují, že nebylo předtím plus 1 plus 360, předtím 1 plus 400. Teďka 1 plus 240. Znamená to, že se blížíme ke konci. Asi jo, ale prostě už máme zase 200 metrů a ještě tohle jsme ušli, jak nás čeká jednou do konce. Zajímavé.
Nejdeme dokonce. Nejvyšší? Jsou těla nebo si to? Příště si bereme ještě hodinky. Jo. Příště půjdeme v potápěčské soupravě. Hej, tady by se dobře hledali prvoci. A to už bylo na začátku. Aha. Jo, to už jsem viděla 2 tady tyhle. Kámo, co toho zatrasujeme? Kámo, tady na laborky vzít vodu a zkoumat to v mikroskopu. Teďka tu vodu máme v botech. Tak boty budeme zkoumat v mikroskopu. Oh. Cooked. Ah. Co když tady jsou mozkožravé améby? Ne, to není Stillwater. Nevíš, že už to nezjistíš. To není Stillwater. To nevadí. Třeba se evolvovaly. Ale mám mokro. No. Pomoc. WTF? Jo, počkej, poslyšte mě někdo sem. Žbluňk. Tak tohle je hodně špatný. Tak Já jsem myslel, že to je co by se stalo, kdybychom zavolali záchranáře, jakože pomoc, zachraňte nás, jsme tady ve Stokách Třebíč. Proč tak speedrunuje? Kde jsme vůbec? Ne, ale mě by zajímalo, v jaké části kanalizace ze Třebíče jsme teďka. Hej, Matěj, vytáhni Google mapy, ať víme, kde jsme. Jako v jaké části Třebíče teďka jsme prostě třeba. Jestli to rozdávíče vůbec. Taky mám Tady máš Tak to myslím. Ale mi tady neber signál. Nevím, kde jsem. Já jsem ještě doma. Jsem ještě doma. Pak začni si zdáš. Proč? Město... vole, tohle až vidíš ty Světečky. No, to nebylo světložky, to jsou ty brainy a mledy. Pošli fotku tuhle. Pročku jsem ještě v práci, no. Kdyby něco takový s ní se mnou, tak... No, Asi ne, bro. Co? jsme u stařečky. Počkej, píchnu do toho vodu. Ne. Ne, prostě to něco vylezu pavouci, já nevím. Ne. Nebudu. Stop. Počkej, že... Podívej se. Olivere, to není tav. Protože jsme na Adams Bar Bistro. No, počkej, no way. Adams Bar Bistro, bro. Kolik je to metr? Máš signál. Počkej, no way, že to je pravda. Přesně nízká. Jsme tady v tom okruhu. Paráda. Už se nikdy nesmím. Ty muchy, jak to lítají, ale pojď. Už se tam... To se lítají k tomu světlu, co? Počkej. To je... Hej, to je skvělý, ale podívejte se prostě. Nedívejte se zase tak, podívejte se zpátky. Tak mám moc zepředu zrtupa stejně. A už 1+200. Ale myslíte, že ty kanály jsou zavřené? Že Jsme tam prostě 130 metrů od začátku Libušinového údolí. To dává smysl, protože jsme začali na 1+400 a jsme na 1+200. Ty to video potřebuji. Máme 1+200. Zkusíme se dostat tam, jestli náhodou ne to. My jsme reálně ušli už 200 metrů. To víc než 200 bych řekla, tak 220 třeba. Počkej, tam je... No, bude připravená cesta. Neboj, to bude dobrý. Tak já mám crying, bro. Natáčíš to furt? Jo, natáčím. 14 minut už. My jsme v části, kdy se můžeme budeme muset vracet, nebo můžeme teď čekat. Nepřestávají natáčet, jako pak se použít třeba v policejním nějakým tom, jako... Jasně, říkám to pořád, je tak to pohledy. It's giving olej. Kámo, dáme tohle na YouTube. Prostě
Prostě dej to jako prostě fakt ságu, jako hledáme YouTube. Ahoj lidé, vítejte u epizody 245. Příště budeme hledat u pana Zeleného doma. No, si dostanu se Breakers. kanalizaci k tomu. A pak budeme hrát jakože Granny u pana Zeleného doma, jakože se budeme snažit dostat ven a budeme hledat jako součástky prostě k tomu. Myslím, že prostě ten zelený byl actually grany a on třeba prostě omláčil to baseballku a pak jsme se vzbudili. Prostě vyloženě. Hej, to by šlo tvrdě, ale. Pane zelený, já se omlouvám, jsem dávala pozor v vašich hodinách, ale to co... Asi tak. A proč ty sdíletý? Teď se bojím dotýkat těch zdí. Fuj. A ty mám úplně vodu v botě, ale jako úplně. Nejím tady ta lepší cesta, podívejte se. No. To je strašně olej, ale třeba. Jdem zpátky, prosím. Ještě kousek. Hej, musíme se ale dozvědět, co je na 1+0 metrů prostě. A teďka mám dobrý, tak mám to brutálně. Já se těším, že se na ponožku. Tak tohle není tav. Není to tam, studí. A to breaking ammo to. Tady je to někde jako by to, takže teď máš 4 a teoreticky tam jako Rychle. Co je to? A turmáka už nejdem, jo? Tak se tady je tady máš sestřičku. Cože? Boj, to zvládneš. A to se nedostane, to prostě. To je hlavně asi tak, to já nedám, ale. To já nedám. na špičkách. Hej, už to zvládla sem, dostaneš se i tam, kámo. Chceš klacík, jo? Kámo, síla přátelství. Dej klacík. Počkat, z druhé strany. Nemám tam dě. Víte vůbec, jak mi do boty, teďka, Tady máš na podspodu. Máš ten suchou část. Děkuji. A od toho se můžeš jako odchytnout, chápeš? Že jumpneš a jednou mohou... Dr. House. Ano, tady. A fuj. A mám mokrou boty, jako, ale brutálně. Já budu čvachtat trochu. Drzinka kocht, kámo. Já se doktor Hej, co by se stalo, kdybychom tohle video poslali průžový na mail bez jakýhokoliv jako slova? ale mám jenom poznámky, já to nemohu. Tebe taky. No jo, no. Hej, ale tady je to dobrý, to je Ty jsi tam vůbec nějaký grafity. ne. Ale ne, tamhle něco je, se mi zdá. Já nevím. Teprv. Tak ještě jsme ve čtvrtině. Tak ok, pojď tady máme jako 7, 9, 0, 5. 7, 9, 0, 5. To je Ečko. To je Ečko, ale... Máme další ty... Vyfoť to tam. Kamal krápníky, tohle úplně, it's giving, A jo, kámo, vole, zeměpis. Krátníky? Co je na tom špatně? Ne, a tady jak to drží na ty povyšeně, tak It's giving vápenec. Nad tebou jsou to brutální, ale podívej. Oh. Au. Kámo, já bych se na to napíchla omylem. Nebodej se na to. Jurta čurta. Imagine, že bychom dali jako FaceTime zelenýmu tady odsud. Au. Že třeba online výuka a pak to tak kamery a víš. Aničko, kde jsi? Já nevím, sama. To nevypadá. Kiki. Ale Kiki tady byla. Dobrý Kiki. Ale grafity, to je dobrý. Byla tady Kiki. Dobrý Kiki. Je to velice šťastná část, už to bude v pohodě. Snad. Plujem prostě. Kámo, jak ty vždycky projde do ty listy, já se to leknu. Guys, plujem. kudy Ale nevím, jestli svůj stek zpátky. Vem se zpátky
taky svůj klacek, prosím. To svůj škelák. Nesu. Vidíme se pro ty klády. Všechny 3. A já si prostě loď vyřešil asi to prostě koupil. Máš nůž? Ano. No ty Excel, já vlastně to. Připravený. Mám sobou zapomněl. Proč má... Hej, Oliver na tom videu má prostě červený oči. Já? Jo. Jo, protože prostě, že jak... A ty taky, no. Protože ten blesk, že jo? Prostě blesky, všechny ty fotky s bleskem, nebo lidi mají červené oči. Jsou uklidni. My tě byste prostě zapálili cíko všichni. Jo, ale to by bylo strašně estetické. My tě prostě jdeš a se nedopali, jakože. Chceš placet? No mi nějak nepomůže, teďka mi pomůže jenom se koupit rožky, to si nějak zbyli pomožky. V pohodě? 140. Protože ty čísla jako moje výška, tak jsme koukli. Sepkanost Slayer. Berry. Myslíte, že si použít? Hej, Teso, kam, proč jsou úplně tak vepředu? WTF? Guys, metro. Metro 2030. Tady by měli postavit třebíčský metro. Neču, ale metro. Dobře. Počkej, to se dokumentace. Ano. Máme nějakou něco na podpis tady? Nemá. Tak se podepíšeme asi tu. Ale jako je škoda, že nemáme nic, co bychom tady mohli po nás zanechat. Se sprejema. No. Hej, to znamená, že se musíme vrátit v roce 2033. OK. Zapisuj si. Kama, doufám, že na konci bude nějaká odměna, třeba aspoň nebo něco. Estetický záběr. No to je velmi indecent. Nebo to tam nebylo vidět stejně. Doufám. I mě prostě na tak, že si nejste čas kvalitě, ale se nedomět, jak se tam. 100 metrů. Guys, jsme skoro tam prostě. Cože? Jo. Kdybychom vyšli prostě k ústava, to tak prostě. To je to je hezký. A nějaký žebřík nahoru, ale guys. To je z Černobylu, jak ta sloní noha. Půjdem po žebříku nahoru. Co to je? My světlo. Díra, o můj bože, to vede ven. Cave diving, dáme tam cave. Počkej, tam vede světlo ven, že jo? Jo? Asi, pokud tam není lampa. Světlo ven. Tady je světlo ven. No to není vidět na tom záběru, bohužel, ale... Tady je světlo ven. Ty douře. Ty douře je světlo ven. Cave diving, kámo. Počkej, co bychom ty? Ty douře je světlo ven. To nefit. Mě to tam posvít, počkej. To fakt nefitneme. Beru si světlo. Ber si to. Máš? Imagine, že se tam stakne, utečem prostě. Počkej. No, já to tam přešel. Co pak? Uj, to je nechutný. Co si dám jako masku? Co to je? Nevím a nechci to vidět. To je rzavá sračka. A nevím, jestli mám na ksichtě pavučiny nebo vlasy. Jsi v pohodě, podle mě. Děkuji. Děkuji.
nikdo. To bolé, tam. Boj. Tohle je nějaká věc. Jako ty jsi menší, ty to fitneš. Chci, když se tam stakne. Bylo takhle tam. Já jsem být potopen, anebo se utopím. 2 v 1. Tady fakt kolik. A bylo to ne? Tam je to hluboký. Hele, až se budeme muset dostat pryč, tak, a tohle bude jediná cesta, tak ještě budeme rádi. Jak jsi šel se to? Je to nejlepší, co slyšel. Jestli se uložit potom? Jo. Posledně mě jsem mokrý. Hej, ale tady je napsaný 80 metrů. Jdem pryč, kámo. Jdem pryč, jdem zpátky. Myslím, že to je nějaký známý, že jsme tady. To je koule. To je koule? Hej, to je dělstřelská koule. Ale zkusíme vykávat, jestli nebudou rychlejší cesta. Hej, ale tam bylo už napsané jenom 80. To jsme možná byli už u konce skoro. Příště si vezmeme dolů, Jo. Hej, ale to bylo strašně scary, WTF. To jdu dolů. Jo, to by byla skvělá dovolenka. Příště, vezme si ty koládu a prostě, vezme si někdo sakra, a budeme si tady dělat takové díry, kde budeme vytovat a budeme mít motor za to. Počkej, to je epic. Právě. No, ale to je... Já jsem tam nechápu, že bude cíl, tak jsem řekl. Hele, umíme plavat. Ale dokážu se tam prát. Já si myslím, že ještě jsou Moc. Slyšel si tak 200 metrů. WTF. Jak budeme šťastně poslouchat. Jo, určitě. Aha. No, my jsme šli tady po druhé straně, to si pamatuju. Tady potom kamení. A jo. Takže, no tyko, tam jdeš. Hej, Aničko, pojď za mnou, já se tady bojím bez tebe. Jsem tady. Bojte si, já si myslím, že to nebudu. Halou, kámo. Ale to bylo strašně děsivý, tam jak byla ta díra, kámo, co to bylo za zvuky prostě. To byla opět taková ta dramatická hudba, jako z těch hororových filmů. Ale dobré, jak musí ti boty. Ale je to dobrý. WTF, on umřel. To je jaký pařez, jdeme. Jsme v kanále, vole. Hej, počkej, ale tady přestává všechna legrace. Ne, asi. Jsme cool. To štípla nad hlavou. Co to kurva je, WTF?
WTF, to jde vlak, nebo co to je? No, promiň. Myslíte, že bude otevřeno? Nevím, ale zkus to. No není světlo ven, takže nemůže. Není otevřeno. A nedá se to otevřít. Já jsem viděl světlo. Ale říkám, potřebujeme ten Už krumpáč. vidíme světlo. Yes. Ten krumpáč potřebujeme. Páčidlo. Sestry. A nejlépe To jsou jako- bratři a sestry, Junáš. Junáš. U Junáše. Jsme zpět u Junáše. Na druhou stranu. Proč to tam trvalo nejvíc dobu? No protože teď už víme cestu zpět, teď jsme My zkušení. už jsme tyhle hry hráli. My jsme tyhle hráli přesně. Jo, tolik světla. Dy. Ej jo. Olivera, nechceš na olympiádu ve skákání? O, finálně. Proč to tam trvalo třeba nejvíc dlouhou dobu a zpátky si to No protože cesty zpátky jsou vždycky rychlejší, že jo? Si to nechám, si to nelu. Tak já jsem zahoval pořádnou opustku. Ale dostal si někdy pořádnou hlavu o tunel. Ne. Tak jo. No to video už má půl hodiny. 32 minut 10 sekund. Kolikrát dlouho jsme? O co se to blud snaží? Co, nebudete do očí druhá strana? Tak tam běž, jestli chceš. Já to nevidím, jo. Aha. Jsem kritick. Oh. Cooked. Jo, tady to ten byl. Hej, musíme si potom na té mapě ověřit, jako Aha. kam to vede, třeba těch 500 metrů, prostě jak daleko jsme třeba došli. Musíme najít si kanál s další mapu. Jo. Ne, ale tohle Hikey Giving Resident Evil 2, já jsem teďka nedávno hrála level v těch stokách prostě. Ještě, že tady není to velké monstrum s tím okem, že Jo, jo. To byl dobrý comeback. To bychom byli hodně cool. No ale my, že kdybychom tady vážně nacházeli ty plugy s těma šakovýma fokusem. Jo, ty jsi to viděl, jo, to video. Jako škoda, že si přestat dělat jako, že tam máš už automatické ty kluky. No já už jsem byla líná tam udělat a možná někdy udělám. Doufám. Nejlepší čas za to video. No ale tady to teď úplně nejsou takový. Jo. Tak můžeme udělat příště Resident Evil 2 roleplay. Ale nemá to někoho doma jako validní rybáře. Že oni potřebují takové vyšáhnutí. To je geniální nápad. Tak si kalhoty. Guys, jsme volní, jsme zpátky. No, část 17. Dostat se zpátky tady. A jo. Hele, když už jsme prošli jako tamto všechno, tak tohle už je taky. Ej, jo. Já jsem mokrý. Ty jo, to je všichni. Jak jsme to vůbec... A jo, my jsme šli po tam těch straně, že jo?
Co? A to má být jak jako, to má jako jak pomoct. Jo. No ne, koukej, když na to lucka stoupne, tak jako se to překloní takhle, že jo, chápeš? No nic, takže ukončíme první díl hledání Jurdy Čurdy. Je tomu tak. Mějte se krásně všichni, nashledanou. Ano. Ještě, že tak. Čau. Ahoj.